Říkala jsem si, že by možná nebylo špatné mluvit o nějakých těch kolážích. Spojit mluvené slovo s tím, co tady se vystavuje. A mám tady jednu takovou koláž vlastní, kterou jsem nazvala o otřepaném zavírání dveří a následném otevírání oken. A jak vidíte, zavřených dveří je tam spousta a otevřené okno není ani jedno. Doufal, že zemře kvůli klimatickým změnám, že bude marně lapat po vzduchu z vůní amazonského popela, že si před posledním selfie otřečelo ručníkem z biopavlny při 48-stupňové městské Vídni a že přitom bude opálený a v šortkách s našitou cedulkou s logem pomalé módy. Nebo že padne v delirických mdlobách způsobených několikadenní žízní po globální kontaminaci pitné vody, protože poslední roušek dá při náhodném setkání neznámé bezmocné stařeně. Těsně před skonem se zatváří jako mučedník, protože on za nic nemůže. Pro šampon chodí do bezobalové prodejny. Pravidelně si od základu daně odečítá příspěvek pro nevládní organizace, ale tadle tím létá jen v nejnutnějších případech. Od prváku nejí maso a když při tmí kuchyně porcuje avokádo, cítí se jako zlosin. Když má výčitky, na černo na sídlišti vysazuje naklíčené kaštany. Marně přesvědčuje rodiče, aby kupovali pivo, alespoň ve vratných lahvích a plechovky neházeli do smetí. Bylo to předloni, kdy se rozhodl bojkotovat dárkové papíry a návštěvy klimatizovaných multikin. Nakoupil si látkové sáčky pro nákupy ovoce a strávil hodiny diskuzemi o koktejlových brčkách. Po pár měsících přišlo hlášení o rozestupech, o jednorázových rukavicích, které v úseku pečiva vhodné vyměnit za nové. A kerýmky, ty byly rázem střídavě vítány a environmentální aktivisté začínali nacházet na prázdných plážích více nekarnevalových masek než použitých plastových sáčků. Stejně děsná klimatická nespravedlnost. Beznadějné vyhlídky na hrdinskou smrt mu kazí nutné a osamělé čekání na změnu R-faktoru. Zase za nic nemůže, chová se zodpovědně, nejezdí metrem a s přáteli, s těmi jen četuje. Doufá, že někdy nasněží a tuší, že za pár týdnů nejspíš bude jaro. Často se přistihne, že celé hodiny pouze apaticky zírá na zavřené dveře. A jakmile se mysl rozjasní, vyklání se poté z okna bytu bez balkónu a počítá úhel dopadu. Ten by totiž výrazně snížil jeho uhlíkovou stopu. Kapsy kabátu, plné granátových kotlek, vlak, ten není připraven k odjezdu a hořící houpačky na řetězech, ty se objevují, jakmile se mezi polštáři rozklebuje rokle. Pokud ranní opar pohltí veškeré barevné odstíny, je třeba běžet co nejopatrněji. Za rozčištěné ticho může nadlažit se vysypaný příborník. Nic se nerozbilo, jen ohnulo. Zavřená okna, správně sklopené žaluzie ani zatažené závěsy nezamezí pronikání tmy, která se převaluje přes parapet. Syčí, kypí, padá na podlahu a pokračuje. Přehoz přes postel s náhodnými ornamenty drápů a smyček.
Díravý horizont mezi vajdly a plechovkami, láhve v řadě. Kdy už odejdeš? To je mi ale řeznická otázka. Já jsem zjistila, že vlastně brečím jenom, když se rozleje víno. S hlavou ve skříni předstírám, že hledám hadr a přitom tajně červenými hrstmi házím do koše papírové kapesníky. Vývrtka, ta je tkáním nepřátelská, protože drhá. A drolí korek a vrhá stín přes tmavé sklo a vše po ní uplývá spirálami směrem ke hrotu. Pouze volné siřičitany fungují jako konzervanty každého tisknutí, protože pořezat se o střepy je štěstí.